dobré ráno, děti. Vidíme se dobře, slyšíme se dobře. Ona už začala škola, že? A kdo všechno z vás chodí do školy? Kdo z vás chodí do školy už? Všichni, skoro všichni? Takže ten náš příběh se taky neodehrává ve škole, ale týká se dvou kluků, dvou kamarádů, kteří spolu chodili do školy. Jmenovali se Jack a Joe a kamarádili spolu, ale ten příběh se odehrál někde úplně jinde, ne tady. Odehrál se v Africe. A když se řekne Afrika, co vám naskočí v hlavě? Když řeknu Afrika, co vám okamžitě naskočí v hlavě? Máte něco? Afrika. Zavřete oči a co vidíte? Můžete klidně mluvit, nejsme ve škole, nemusíte se hlásit. Nic? Ne. Neznáte Afriku? Nikdy jste si neviděli slona, aspoň na obrázku, tygra nebo lva? Co? Vy jste je viděli, ale bojíte se to říct, že jo? A ještě něco, co je spojené s Afrikou, co už jste tady měli v posledních týdnech docela hodně. Něco, tak dospěláci pomůžou. Horko. Ano, přesně tak. Tak tihleti dva chlapci, Jack a Joe, spolu chodili do školy, jenže nezačal školní rok, on právě končil. Ten Jack byl z města, tam z toho města, kam chodili do školy, a ten Joe byl z vesnice, která byla poměrně daleko. A ten Joe, ten z té vesnice, říká, podívej, já mám o prázdninách narozeniny. A já bych byl moc rád, aby si přijel. Protože u nás ve vesnici to je vždycky taková veliká slavnost, všichni se sejdou a je to moc hezké. No tak jo, tak dobře, tak já přijedu, říká ten Jack z toho města. Jenže to není tak jednoduché cestovat v Africe. To není, že tady sednete s rodiči do auta a jedete a dojedete až tam. Nebo do vlaku nějakého rychlého jedete a dojedete do toho místa. Ano, ten Jack také cestoval vlakem, ale ten vlak jede hodně pomalu. On musel jet celý den a celou noc. A pak další den ráno ještě autobusem. A pak ještě musel jít několik kilometrů pěšky. Ano, pěšky. Po nožičkách. No. A bylo strašné, horko, už byl unavený, strašně moc unavený po té cestě, po tom celém dní a celé noci a ještě z toho autobusu a tak šel. A už takhle se dívá a vidí v dálce, jo, to bude ta vesnice. Tak ještě z posledních sil přidal do kroku, ještě si nemohl sednout. A najednou si všiml, že mezi ním a tou vesnicí je řeka. A to byl problém, protože Jack neuměl plavat. A tak došel až k tomu břehu a takhle se dívá, proti proudu dívá se, po proudu, co myslíte, že tam hledal? Most. Přesně tak. Neboj se to říct. Most. A on tam žádný nebyl. A tak si říkal, jaj, už to vidím, tam je, už skoro jsem tam, tamhle je ta vesnice na protějším břehu. Jak já se tam dostanu? A tak naštěstí tam bylo několik stromů, tak si tam takhle sedl, ano, přesně tak si sedl v tom stínu a přemýšlel, co bude dělat. A najednou tam vidí, takhle podél břehu jede někdo na koni. Pane, promiňte, prosím vás, jak se dostanu přes tu řeku? Jí přeplav, ne? No jo, ale já neumím plavat. Tak počkej na krávy. Co? Na krávy? Jaké krávy? A co mají co dělat s tím, jak se dostanu přes řeku? Tak si zase sedl tam pod ten strom a vůbec tomu nerozuměl a říkal si, co já budu dělat. A pak se dívá, takhle na horizontu se tam víří prach. A najednou tam viděl takové malé tečky. No, a ty malé tečky se zvětšovaly, najednou bylo vidět, že mají rohy a že je ženou takový kluci, který byli o něco málo starší než ten Jack.
Říká, krávy, ne? No dobře, ale co s nima bude? A teď viděli, jak ty krávy přibíhají k té řece, ty kluci za nimi, a když kráva vběhla do vody, kluk skočil, chytil se jí za ocas a ona ho převezla přes tu řeku. A Jack si říká, jo, ale to je dobré. Jenže já se těch kráv bojím, oni jsou takové veliké a takové rohy mají, ale je to jediná možnost, jak se dostat do vesnice za mým kamarádem Joem. Tak stál, kráva běžela další poměrně veliké stádo, on tak sbíral odvahu, tak teď, jo? Ne, ta byla moc velká. No, dobře, tak teď. A ta je zas moc malá. A běžela poslední. Víte, co to znamená? Teď, anebo už nic. Tak se připravil, bíhá do vody, skočil a plácnul sebou do té vody. Protože na tu krávu před časem zaútočil tygra, ukousl jí ocas. No. A tak tam stal z té vody, takhle z něj kapalo jako z vodníka a říká si, no tak to je super. Už tam skoro jsem a já se tam nedostanu. A jaké je poučení z tohohle příběhu? Neodkládejte důležitá rozhodnutí. A to nejdůležitější rozhodnutí ve vašem životě, jaké myslíte, že to je? Odevzdat vaše srdíčko Pánu Ježíši. To je nejdůležitější rozhodnutí a je jedno, jestli jste malý, menší, větší, jestli chodíte do školy, nechodíte do školy, to je úplně jedno. Protože Pán Ježíš vás má rád, čeká na to, až přijdete a odevzdáte mu vaše srdíčko. A já bych vám možná dal takový malý domácí úkol na dnes odpoledne, večer, když byste měli chvilku, kdy budete mít klid, budete někde sami. A stačí jedna krátká věta. Pane Ježíši, odevzdávám ti moje srdíčko a prosím tě, veď můj život podle tvé vůle. To je modlitba. Pane Ježíši, odevzdávám ti moje srdíčko a veď můj život podle tvé vůle. A tohle, když mu řeknete, dáte mu ho a váš život se bude ubírat jiným směrem. Jo? Tak vám děkuju za pozornost a přeji krásnou sobotu.